Všem se klaním a držím palce, ať to všechno se podaří dotáhnout a příští měsíc to budeme mít. Skončil pátý fantastický výsledek v Aragonu před pár téměř minutami do cíle. A já Filipovi ohromně věřím. A Filip byl jedním z těch, který v rámci výsledku a času Ferrari Challenge, čili strhující nádhera je tady dneska a bude i v následující dne. Kromě Racing Days z kraje září vrací se nám epilog říjnový. No. Per il pilota austriaco Ernst Kirchmeier, Team Kessel Racing, Ferrari numero 106, tempo di Kirchmeier 2:14,737, al suo fianco Manuela. Aby jeho občanské civilní jméno znělo závodními okruhy. Mimochodem je trojnásobný mistr světa Brazilec Nelson Piquet, když začínal. No a minuta a půl, necelá minuta a půl je do rozjezdu. Startujeme pod safety car. 4, 3, 2, 1 a 0 a jedeme. Jedeme do zaváděcího kola. Budeme sledovat společně, ale co pak se děje? Pojďme se zvykle, jsme se razili. Brno jedinkrát v roce 1988 hostilo mistrovství světa, tehdy se ale založil slavný tým NART, to bylo North American Racing Team a bylo to vlastně tovární zastoupení Ferrari ve Spojených státech amerických, nebo Maurice de Trentina, nebo Jose Froilán González, Marston Gregory, americký hobby driver, který vyhrál s Johannem Rintem 24 hodiny Le Mans, a to mimochodem nebylo tovární Ferrari, ale byl to právě vůz týmu NART. Dívejte se na to. Poprvé nájezd na hlavní rovinu. No a tady. Sedmdesátník nám vede tento závod. Ano, pánové v tomto věku tady závodí hlavně na té scéně. Tak, podívejme se, vypadá to, že Manuela Kostner byla nestrácí. Manuela stáhla 1/10. Mnále Cavallino Rampante. Circa 2 secondi. No a ten souboj o třetí místo. A pozor, už je to tady první auto. Vedoucí pilot šampionátu je mimo dráhu. Závodníkovi pod zkrátkou a je tam tečka, blatníky z křídlu. Máme safety car, pozor, máme zprávu, že pojede safety car. Podívejme se, jestli to bude platit, máme to na našem displeji. Ano, ano, safety car bude zpomalovací fáze, důvod je prostý, jako vždycky bezpečnost. Antonio Tamburini. Lansadrive, e dicevo, Zois Skipias che è classificato in ultima posizione, ma è fermo. Fázi, nicméně čas letí. Antonio Tamburini, ex-testovací pilot AGS Formula 1. A dívejte se, Kirchmeier a Kostnerová Manuela.
Rosnerová je velmi blízko. Je tam rozdíl generací vedoucích. Z Brna do druhé poloviny šampionátu jako vedoucí pilotka. Máme za sebou 12 kol. No a teďka už víme, protože začíná stopa. Senior NM to pořád to zkouší a má ještě šanci, ale už jí moc Abbiamo seguito l'appassionato commento di Martin Straka, il giornalista in lingua locale che ha praticamente commentato in maniera molto enfatica questa gara. Dicevo, molto spettacolare, in particolar modo il duello finale, vera e propria, diciamo, dimostrazione di capacità di guida di questi piloti Compagnie in questo asfalto difficile, scivoloso di Brno, sfruttando al massimo le gomme Pirelli Rein. Bellissima vittoria per Ernst Kirchmeier, che scende adesso dalla sua Ferrari pronto per le interviste, poi tra poco il podio con la cerimonia di premiazione. Thank you. Lift your trophy, okay? Perfect. And 1 second please for drivers. Giancarlo and team manager, 1 second for drivers. And 3. Controllando la pressione delle gomme e stanno facendo gli ultimi aggiornamenti, gli ultimi controlli sulla sua vettura. Al suo fianco partirà 9 di Amin Arefpur e Martin Havas con la Ferrari numero 82 del team Scuderia Pra Racing. Henrik vyjel z domácího týmu, tedy z domácího českého týmu Scuderia Praha Racing na právě v té chvíli dorazil na jedna pouze, pokud jste mezi jezdci nebo pokud jste na startovním roštu a jakmile na čem pojedou jezdci, jestli pojedou na slicích nebo na v 15:15 by jsme měli odstartovat. Tak tedy můžeme si představit ten startovní rošt z prvního místa. Jasin Ferrati z místa 3. startovní 33 Michael Verhagen z místa 4. David Kostner z místa 7. 67 Henry Hasit z místa 8. 11 Herbert Geis z místa 9. David Agobadze z místa 16. startovní 85 Hano Laskovsky z místa 17. startovní číslo 88. Dlouhé roky, už od roku 49, od velké ceny Československa, kdy zvítězil Peter Weinhardt z Ferrari a já vždycky říkám, že Enzo Ferrari, komendatore Il Drake by měl velkou radost, kdyby tady mohl být. Startovní rošt Michal vzal v italštině a v češtině Martine, ale když teďka na záběry z kamer, když odjížděli ze startovního roštu někteří mechanici některých týmů, tak ti odváželi na těch držácích, odváželi pneumatiky se vzorkem, což znamená... Ale víme, ale může být volba, je to
risk, ale známe to, že i ve Formuli 1 nebo v jiných závodech ti velcí opravdu grande piloto se rozhodli velmi riskantně a mnohokrát se jim to rozhodlo. První zatáčky, tak jak to bude? První řada Felix Hirsiger, Jasin Ferrati, druhá Michael Verhagen a Hendrik Fiol. Pozor, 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 pista Baňáta. Toho kamení. A my to valíme dál, už jsme tady. Asi si polepšil o 3 místa, je 7. Pomohlo mu v tom samozřejmě ta kolize dvou Cavallino Rampante. Se pracovalo, tak já jsem se na to díval, když se to právě dostalo k tomu startu, bylo vidět, že právě Gosner to Pozor, tlačeníce prvního bloku. Se tlačí na vnitřku. Jak to bude? Tak pozor, Hendrik stále 4. absolutně, 92. Vidíme, že jestli opravdu dělají to, o čem jsme mluvili, že chladí, projíždějí těmi mokrými úseky, když to jenom jde. Jsme na stadionu, opět nádherné pohledy z ptačí perspektivy, na čele David Gosner, Michael Verhagen 2., Felix Hirsiger 3. Tak to valíme dál a dívejte se na to. To nevymyslíte, pozor, 50 drive to penalty. David Gosner, tam safety car fáze u Davida Gosnera a včera takže drive to penalty. To je opět pro našeho pilota výborné. Na 3. místě vede stále Verhagen. Marko se tlačí na 44 setiny. Ecco, per quanto adesso il drive-thru si è inserito in corsia box tuto scénu tabových závodů. Challenge Europe tady. Na místě 3. krásný pohled, 92. tým Skoda